A tak určitě, když dáte gól, tak to pomůže na psychice, ale já si myslím, že jsme jako tým to odehráli docela slušný utkání, jsme nic nepodcenili, pomáhali jsme si v soubojích a snažili jsme se tačit ty do brány. A myslím si, že jsme to měli pěkný akce a teď ten zápas už je za náma a my se musíme soustředit zase na další. Jednoznačně jsme chtěli nepodcenit soupeře, protože jsme viděli jeho zápasy a viděli jsme, že zlobil i Švédy dlouhou dobu v minulém zápase, takže jsme nechtěli nic podcenit a nastoupili jsme se sestavou vítěznou po zápase se Švédskem. Akorát v závěru jsem trošku pošetřil kupu bránu, aby náhodou nedošlo k nějakému zranění toho ramene. Je to rozdílný, když střelíte vlastně první gól a trošku odskočíte do vedení, tak určitě se trošku hraje líp, ale my se snažíme vstoupit do utkání do každého stejně a hrát dobře odzadu a dostávat to na útočníky a ty už tam s tím poradí, máme šikovní útočníky tady, takže si myslím, že musíme jenom pokračovat v tom, jim to rychle dávat odzadu. No tak já si myslím, že první třetina byla taková všelijaká, trošku nervózní, soupeř tam kladl odpor a my jsme nebyli až tak úplně pokorní, jak bychom si představoval já osobně, ale od druhé třetiny jsme zlepšili jsme ten výkon náš ještě a byli jsme poctivý tým, který zasloužně vyhrál. My jsme si řekli, že když tam budeme chodit útočníci před branku, tak že to dáme na beky a budeme to tam házet a tam z toho vždycky něco je nějaká dorážka nebo to prostřelí, takže když tam máme jednoho útočníka před tou brankou, tak je to pro nás od tý modrý snaží, když ho obstřelíme nebo nějaká ta dorážka tam je vždycky, takže je to jenom dobře a musíme v tom pokračovat. Tak my chceme, aby nám obránci podporovali útok a musím říct, že i spousta útočníků pro ně udělala velmi dobrou práci před bránou, takže i v podstatě zápas se Švédskem nám pomohli nakopnout góly obránců, takže já jsem spokojený s jejich prací.